Strana 59, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Helena si během školního roku ušetřila z kapesného 300 korun měsíčně, o letních prázdninách 150 korun měsíčně. Helena začala šetřit od ledna, z předchozího roku neměla nic našetřeno. Tak místo zápisu si asi udělám takovou přehlednou tabulku, jak to ta Helena dělala. Takže Helena začala šetřit od ledna. Takže tady do toho prvního řádku měsíce si budu psát měsíce. Takže ledence mi sem nevejde, ale můžu psát první měsíc, únor a tak dále. Takže to napíši. Takhle jako pořadové číslo měsíce, a rok má 12 měsíců, takže to napíšeme do 12. listopad, prosinec. Tak, a teďka ona šetřila. Během školního roku 300 korun měsíčně a o letních prázdninách 150 korun měsíčně. Tak, letní měsíce, to je červené srpen, takže tady napíši 150, no a do zbývajících školních měsíců dopíši 300. A já budu mít přesně představu, Přesnou představu o tom, jak Helena šetřila. Takže tenhle ten řádek já mohu na, nazvat jako spoření. Spoření. Tak. Dobrý. Takže jsem z toho zadání asi vyndal to nejdůležitější a vidím, jak to spoření probíhalo a ve kterých měsících. Tak se pustím do Ačka. Kolik korun měla Helena našetřeno od ledna do prosince. Tak můžu to buď sčítat 300 plus 300 a tak dále plus 150, a nebo si pomohu násobením, protože 10 měsíců, to je školní rok, 10, je to úloha A, mě spořila po 300 korunách a o prázdninách, to jsou 2 měsíce, po 150 korunách, takže 10 x 300 rovná se 3000 plus 2 x 150, to je 300. Takže Helena si za celý rok našetřila 3300 korun. Podíváme se na řešení. Jo, je to tak. Tak, to máme ačko, to by šlo rychle. B pokaždé, když měla našetřeno více než tisíc korun, i hned zanesla tisíc korun do banky a uložila si je na bankovní účet, ve kterých měsících ukládala Helena peníze v bance. No, tak, počkat, jak to teda? Takže první mě měsíc uspořila 300 korun, druhý k měsíc k tomu doma přidala ještě dalších 300 korun, takže už měla 600. Tohle je doma, jo, tak tenhle ten řádek doma. Potom k tomu přidala 300, tak už měla doma 900. A když k tomu čtvrtý měsíc, čili v dubnu, přidala, 300 korun, tak už měla 1200, ale tady je napsáno, že když měla našetřeno více než 1000 korun, tak s tím běžela do banky. Takže banka. 1000 korun dáme do banky, no ale pozor, už nemá doma 1200, ale jenom 200. A spoří dál. Takže k těm 200 přidá. 300, to je 500 a 300, 800 a začínají prázdniny, takže jenom 150. 950 a tady máme ještě 150, takže to je 1100. A pozor, zase běžíme do banky. Do banky a 100 koruna jí doma zůstala. Tak, 300 ušetřila, máme 400, 300 ušetřila, máme 700, 300 ušetřila, máme 1000. A jak má tisícovku, tak šup s tím do banky. No jo, ale tady v tom listopadu jí vůbec nic doma nezbylo, takže měla doma potom jenom těch 300 korun na konci roku, které si ušetřila z prosince. Tak, a na co se mě tady ptali? V kterých měsících ukládala Helena peníze v bance? Takže já to vejím tady v dubnu, v srpnu a v listopadu. Tak, duben, srpen, listopad. Tak, tady si to někdo ještě pokoušel vypočítat jinak, no mně přijde, že v té tabulce to, bylo, to je přehlednější. Tak, jedeme dál, C. -čko. Kolik korun měla na konci prosince naspořeno doma? a kolik korun měla naspořeno v bance. Tak to už jsem říkal, doma jenom tady těch 300 korun, který si ušetřila v prosinci, protože zbytek je v bance, 1000, 2000, 3000, 3000 jsou v bance. A ono nám to taky vychází, protože má mít naspořeno 3300, 3000 má v bance, 300 má doma. Takže jenom pro kontrolu, v hotovosti 300 a v bance 3000. Pane, tak tohle je hezká slovní úloha. No a co kdybyste taky si takhle začali něco spořit a pomalu to ukládat na účet? A můžete si o tom udělat takovouhle hezkou přehlednou tabulku. Tak fajn, záleží jenom na vás.